Takže já vás zdravím u tady tohle z toho speciálu na 100 odběratelů. A slíbil jsem, že to možná budu dělat na Minecraft, ale nakonec se rozhodl, že to udělám na Call of Duty, protože na Minecraft teďka nemám nějak kámoše, co by to se mnou natočil. A rozhodl jsem, že to udělám takhle, že budu hrát zároveň teďko Team Deathmatch Promod a zároveň budu odpovídat na otázky, které jste mi tam napsali. Vytisknul jsem si je, takže je budu číst. Takže první otázka, co mi tady někdo napsal. Call of Duty Modern Warfare 1, tudí vlastně tady tam ta 4, nebo Modern Warfare 2, nebo Modern Warfare 3. Tak já mám všechny díly a nejlépe z nich se mi pořád hraje COD 4, tím pádem Modern Warfare 1. Jakože neříkám, že ty ostatní díly jsou špatné, taky jsem je hodně dlouho hrál, ale prostě vždycky se vrátím se nějaké Call of Duty 4, které je prostě klasika a mi se prostě hraje nejlépe. Další otázka, to je mi píše Radek Provazní nebo Lukáš Martínek, no to jsou moji dva kamoši ze školy, takže asi oba dva, nevím. Další otázka, škola nebo Minecraft? No, to je zajímavá otázka, no. Já bych radši Minecraft, ale školu potřebuji, takže asi škola, no. Ale jinak bych hrál Minecraft. Buď hasič nebo Call of Duty. No, kdo neví, tak já chodím do hasiče a nevím, taky těžká otázka, prostě obojí. Ale asi možná ten hasič a hrál bych místo Call of Duty jenom Minecraft. Tady jsem někoho viděl ještě, než přečtu další otázku. Další. Tvoje nejoblíbenější Call of Duty. No, takže Call of Duty 4 asi, prostě to je skoro jak ta předchozí odpověď. Call of Duty nebo Battlefield? No, tak já mám Battlefield taky, mám i Call of Duty samozřejmě a... Nevím, hrál jsem Battlefield asi tak 2-3 měsíce prostě pořád, jak vyšel, jak jsem skoupil originálku. Ale jak říkám, zase jsem se vrátil ke Call of Duty. Prostě Battlefield je prostě větší mapy, stíhačky tam jsou a tak dále. A v Call of Duty, ale zase je to takové, celé se mi to zdá, že to je taková celá pomalejší hra, prostě je to celé takové pomalé. A Call of Duty je taková rychlá hra a to mě baví více, takže Call of Duty. Tvoje oblíbené jídlo? Asi pizza. Tvůj nejoblíbenější let's player? No tak já se dívám docela na dost let's playerů, takže dobrý je třeba na... Na Minecraft je dobrý let's player, například ten, Cveček 55. Ale jinak hlavně hodně se dívám na Flygana. A hlavně na Videomakera, který asi zná každý Flygun. Flygun, Mazarini. A jinak hlavně na nejlepší let's player je asi pro mě Flygun. Další otázka, uděláš někdo let's play nebo gameplay na World of Warcraft? Asi neudělám. Moc mě ta hra nebavila, jak jsem jednou dobu hrál. Úplně se mi spíš jakoby zhnusila. Takže asi spíš ne na hraju. Spíš ne. Další, budou i další videa jako Minecraft. Například Modern Warfare 3. Jo, tak na Modern Warfare 3 se můžete určitě těšit, ty zase začnu dělat nějakou sérii, zase nějakých multiplayerových gameplayů. Jak dlouho už jsem na YouTube? No, to já ani nevím. Já už jsem měl předtím účet, ale tady tenhle ten účet mám asi od... Hej, to fakt nevím, asi od... Tak od prázdnin. Jak začala škola, nějak tak od října. No... Jak vyšel Battlefield, takže no, říjen, začátek listopadu, nějak tak. Jo. Je nějaká možnost, aby si s tebou zahrál Call of Duty 4, kromě promodu a podobně? Tak já mám ty místnosti, každý, teďka vlastně jsem to trošku pozměnil, každý pátek mám místnost od 6 hodin, kterou nelivestreamuju. A každou sobotu mám taky místnost od 6 hodin. Dole v popisu videa máte další informace, kde a tak to je. Takže tam si se mnou můžeš zahrát a v sobotu to ještě k tomu live streamu, takže se můžeš ještě dokonce i dívat, nebo se pak můžeš podívat do archivu, jak jsem to komentoval. Takže asi takhle, jinak asi moc ne, jedině když se někdy domů vím, tak na hraní. Ale na to moc nemám čas, takže hlavně využít ty pátky a soboty. Další, přes co renderuješ? Já už jsem to říkal v hodně videí, mám to i v často kladených otázkách si myslím. A renderuju přes Sony Vegas a někdy Pinnacle Studio. Přes Pinnacle Studio jsem to renderoval kdysi, ale teď už jenom hlavně Sony Vegas, protože je to rychlejší. Ale zase Pinnacle Studio je lehčí, protože je vlastně i v češtině, ale Sony Vegas není. Nebo aspoň ta nejnovější verze Sony Vegas Pro 10, nebo kolik,
A myslím, ani nevyšla v češtině, nebo není na to žádná čeština na stažení. Ale kdo se v tom Sony Vegas naučí jen ty základy, tak už to je v pohodě, je to renderování, to je maličkost. Akorát to dosa dlouho trvá, to mi docela štve, jak na... Už mám natočené i tolik hodně videí a třeba nemůžu jít, prostě nejsou pořád na tom YouTube a přitom už je mám dávno natočené, než se zrendru. Další, Mafia 1 nebo 2? Asi dvojka, jedničku jsem nehrál. Nebo hrál, ale úplně chvilku a ani jsem ji nedohrál. A hrál jsem jenom celou kampaň. Celou kampaň jsem prodal u Mafii 2 a tam mě hodně bavila. Takže spíš dvojka jenom asi. Ale jedničku bych se možná se někdy mohl zahrát. Srdcová hra. A další otázka ještě, jaká je u tebe nejlepší hra. Tak srdcová hra je asi prostě... Asi Call of Duty 4 je prostě úplně srdcovka, kterou hraju už asi tak od 12 let, nebo od 13, já fakt nevím. Od té doby, jak prostě jsem si koupil počítač, a že jsem nějak ani nechápal, co to je Call of Duty, nevěděl jsem ani, že to nějaká taková hra existuje, tak mi prostě bratranec nainstaloval kupní Call of Duty 4 a prostě od té doby hraju pořád. Sice jako mám i novější díly, hraju i novější díly, třeba teďka jsem 4 nehrál třeba rok a zase jsem si teďka zase ji začal hrát a zase ji podle mě hodně dlouho hrát budu, protože je to fakt dobrá hra na to, jak je to stará, má promod, má demo recorder, spectator mod, což ty nové nemají, takže ideální pro LAN party, pro nějaké turnaje. A tak no, takže srdcová hra je prostě tahle a nejlepší hra asi taky tahle z toho Call of Duty 4. Celá série Call of Duty je prostě úplně nejlepší, mě baví fakt hodně ty střílečky. Sice někdy třeba píšu, že to nejde do sebe, že? Jak to, že hraju Minecraft a hraju střílečku Call of Duty 4. A já nevím, prostě mě baví oboje, takže asi tak no. Slavista nebo Spartan? O, Baníkovec. Tak to řeknu. Nejoblíbenější hra Call of Duty 4. Na jaké videa o Flygana nejraději koukáš? No tak já koukám skoro na všechny, ale tak nejvíc mě hezky baví třeba z Modern Warfare 3, kde má fakt hodně dobrá score. Tak se hezky aspoň podívám. Ale baví mě i jiné, jakože vím, že on dělá na Dead Islandy, Let's Play, ale zrovna ten Dead Island prostě mě moc nebaví, protože sám jsem ho hrál a mě samotná ta hra nebaví, takže se mi nebaví ani na to dívat. Ale jako určitě se dívám pořád na Flygunové video, hlavně na Modern Warfare 3 videa a na takové ty střílečky. Tohle to by bylo všechno na tomhle papíře. No, zase mě zabili, jsem si přihazoval papír, že? Tak já to tady dám trošku lépe, počkat. Tak, tady se mě ptáte zase na tu samou otázku. Hrál jsi někdy Mafii 2, jestli jo, co na ní říkáš, no. Tak Mafii 2 jsem rád, jak jsem říkal. A co na ní říkám, to už jsem taky říkal. Prostě luxusní hra, dobře zpracovaná, dobrá čeština, dobrý příběh. Dobré všechno. Tady po mě střílíš, ty nutko. Je ona snipa. Pojďme si snipa, on bez tak Počkat, teď se trochu soustředím, jestli ho najdu. Tady někde by měl být. Kde je? A on už byl tam, nevadí. Tady se mě ptá, jak dlouho hraješ Call of Duty? No asi tak. Call of Duty vlastně 4 vyšla 2007, takže od 2007. Do roku 2007 jsem to začal hrát a zrovna Call of Duty 4. Pak jsem se trošku přišel zase na 2 a pak jsem se vrátil ke 4. Pak jsem se trošku těm novějším dílům. Tady je někde sniper. Ne, už se nestřílil. Tvůj oblíbený let's player. A můj oblíbený let's player samozřejmě Flygun. Flygun.cz. Oh, nice. Jsem mi nechtěl taková hetka. Oni si teďka budou respawnovat. Ne, tady. Jsem nějak teďka nedal. Ne, tam byl sniper, ne. Viděl jsi někdy kanál Kybernatus, jestli ho co na ně říkáš. Jo, viděl. Jsou docela v pohodě. Jak jsi začal natáčet videa? To už jsem taky hodněkrát říkal a řeknu to ještě jednou, když je to ten speciál. Prostě jsem se díval na pár let's playerů a říkal jsem si jo, taky bych to chtěl zkusit udělat. Akorát bych nevěděl, jestli bych měl třeba, jestli by se to uchytilo. Tak jsem si řekl jo, tak zkusím nějaké videa udělat a
Prostě bylo tam pár lajků, někdo už mi tam začal psát komentáře, tak jsem si říkal, jo, tak to zkusím. A tak to prostě bylo. A třeba nesmíte to vzdávat, jak třeba já jsem to chtěl vzdát, že prostě nepovede se vám video, oni vám ho zhejtujou, dislikey, pak vás to naštve. A to nevadí, musíte prostě, nebo vám pořád někdo říká, že máte málo fanoušků a tak. Mě to třeba taky říká hodně lidí, ale na to si musíte počkat. Musíte dělat dobré videa, nejlépe doporučuji v HD kvalitě. A to se časem určitě uchytí. Sice vím, že vlastně na internetu si řeknete, že jich je plno takových videí. Ale tak je plno lidí, které se chcou na ty videa dívat, že jo, takže... Tak. Kde jsem to skončil? Jaký počet odběratelů bys chtěl jednou dosáhnout? No, prostě co nejvíc. Nevím, tak třeba tisícovku, kdybych měl 1000 odběratelů, tak to už bych byl fakt, bych byl fakt hodně šťastný. Fakt je to ještě hodně daleko do těch tisíce. Ale ne, tak teďka do konce roku třeba bych chtěl tak 300 odběratelů aspoň. Líbí se ti víc Terraria nebo Minecraft? Minecraft, Terrarii jsem nehrál. Ne. Odehráš CODčko zase 27. Jaké bylo tvoje první CODčko? COD4. První hra? Asi The Sims 1. The Sims 1 nebo nějaké to Mario jsem aj hrál, myslím. A jinak asi ta The Sims 1, to jsem fakt si pamatuju, že jsem ji hrál, jak jsem ještě na starém počítači. Srdcovka Call of Duty 4. Od jaké, ne, let's player Flygun, od jaké verze hraješ Minecraft? Hej. Nevím, ale to bylo tak jedna dvojka. Já jsem to začal hrát až teďkom, takže asi tak jedna dvojka, nebo já ani už nevím přesně. Nějak ty verze, vím, že teďka mě myslím 1.2.5. Dám, zahodím skoupu. Takže tak, no. Díváš se na hodně let's playerů? Jo, docela jo. Když je čas, tak večer tak se dívám na hodně videí od nějakých let's playerů. Co mě to baví a aspoň mám inspiraci na další videa třeba. Tady někde byl nějaký noob. Tady. Ne. Ten mi dá. Nedá. Nice. Takhle. Nejoblíbenější mapa v Call of Duty 4. No, dobrá otázka. Já teďka jak vlastně hrajím klan bázi s týmem, tak hraju jenom ty 4 nebo těch 5 map herních, což je vlastně Crossfire, což je tam ta mapa, pak je Crash, Backlot, City Streets a Crash. Těch 5 map, nebo 4, 5 map. A třeba já jsem vždycky miloval backload, řekl jsem si, jo, bude backload na klan bázi, jo, to budu dávat dobře, ne? A na backloadu se mi zrovna nedaří nejlépe, a tak asi... A jo, ještě Strike tam je mapa. No, tak asi se mi nejlépe hraje mapa Crash, tu hraju hodně, mám hodně nahrané na publiku, takže asi... Asi Crash. Tady je nějaká lovka. Jo, ten můj už ho zabil, nice. Jsme první. Takže ten Crash. Aha, on se mě zeptal, takže nejlepší mapa v MV3. V MV3, nevím, Underground, tam je... Nevím, no, asi Underground, já ani tam moc neznám ty mapy, teďka taková ta... Já fakt nevím, asi ten... Underground. V COD4 AK47 nebo AK74? Taky dobrá otázka, no. Ne, tam je na tom balkonu sniper. Asi. Ne, já jsem zrovna. Počkej, teď ne, jo. Tak AK-47, jak víte, s ním hraju teďka skoro pořád, protože s ním hraju i když hrajem na klon bazi. Tak jsem prostě Assault, velké AKčko. Ale, nate, nice. Škoda. Je tady vylez.
Tady už doplním dva. Takže AK-47 je prostě lepší na délku, na dálku to určitě víte, a AK-74 na blízku. Takže asi bych to hodnotil podle toho, jakou hrajete mapu, tak podle toho bych zvolil AKčku. Ale já teda preferu AK-47, protože když s ní umíte trošku lépe na blízku, tak máte vyhráno, protože na dálku je fakt dobré. Teď jste zrovna viděli, AK-47 měl a dal nás úplně v pohodě, i když tam měl jeden AK-74. Takže další otázka. Nejoblíbenější typy her, například strategie, střílečky a tak dále. No, tak plus 10. Nice. Takže určitě ty střílečky. Strategie moc mě nebaví. No, tak Diablo 3, jak si na ní zase těším, jak vyjde. Dnes si koupím Origo. Kdy bude ten frag movie? No, já pro ty, co ještě možná nevidí, se třeba na mě poprvé, tak chystám své frag movie, což vlastně prostě nejlepší sestry nejlepších killů a akcí z D4 samozřejmě. A bude to asi do měsíce to budu schopný už mít udělané, takže tak počítejte, teďka je vlastně duben, tak já si myslím, že koncem května, v půlce května bych to mohl mít udělané. Já se na něho budete těšit, bude dlouhé, to můžu říct. To se mě taky jednou další otázka ptá. Asi 7-8 minut. 5-7 minut, no 5-8 minut. Ne. Natočil by se mnou někdy něco. Zase Románek 10-10. No, zkusím nějak ozvat, třeba mi napiš do komentářů pod tohle to video a možná bych s tebou něco natočil. Podle toho co, no. Si tu hru vůbec hraju. Tvůj Steam, ten už jsem taky hodněkrát říkal, Dave9572. Dávaj 9572, bude to v popisu videa, jestli tam nezapomenu dát. A tohle je všechno, tady, no ještě vlastně otázky. Hraješ Call of Duty 2, jsem jej doptal. Už nehraju, hraji, jenom jsem tam na nějakých lankách, co máme obecní. A čím nahráváš, standardní otázka, nahrávám Frapsem. A jinak, ještě jsem vlastně tu soutěž o to, kdo pro mě udělá nejlepší plakát, nebo jakoby nejlepší takový ten wallpaper na můj kanál, tak ten si se mnou bude moc natočit nějaký gameplay. Takže vidíte, trošku už jsem to přeskočil a tady je samotné vyhodnocení těchhle z těch plakátů, neboli wallpaperů. Takže teď můžete vidět obrázky, co mi kdo poslal, někdo jste poslal i dvě, i dva, i tři obrázky, někdo mi poslal, myslím, dokonce čtyři, ale bylo to třeba někdy skoro to samé, akorát upraveným nápis, takže jsem z toho vždycky vybral ten, který už byl jakože ten celkový, co jste mi poslali. Takže tady pořád vidíte, které jste mi posílali, bylo jich asi, nevím, 7, 8, nevím, nepočítal jsem je. Jsem rád za to, aspoň, že jste mi je poslali, aspoň pár lidí, že se ozvalo. Jeden mi to ještě na poslední chvíli včera posílal na e-mail, mám, jsem si ho nevšimnul, ale nakonec mi ho štěstí, asi všimnul jsem si ho. A takže tady vyhrává, tady tenhle ten wallpaper, který teďka vidíte, vyhrává cenu, ale ta cena není nějaká velká, prostě napiš mi pod komentář, dej mi ani, myslím, že to je Romanek nějaký, napiš mi pod komentář, že to jsi ty, dej mi nějaký svůj kontakt na Skype nebo Facebook a domluvíme si na to a můžeme si spolu zahrát a natočíme spolu nějaký gameplay nebo let's play možná na nějakou hru, jak jsem slíbil. Takže děkuji všem za účast, co mi poslali, rozhodně je budu propagovat na svých Facebook stránkách a jsem za to moc rád, že jste mi poslali. Tady, jak víte, tento plakát, tak ten byl taky hodně dobrý, ale dal jsem nakonec přednost tam tomu druhému, protože ten jeden, co mi poslal tam ten plakát, který vyhrál, tak ten mi poslal ještě dalších více, takže ocením jeho. Takže díky za účast a mějte se krásně, čau.